Píšu různé jako povídky a různé básničky a různé jako texty, což je vlastně tím, že mě hrozně fascinuje český jazyk a co všechno s ním lze provádět. Jo. Já vezmu nějaký slovo takový jako náhodný, který mě napadne a vyzkoušíme si právě, jo, jak to slovo lze různě přeměňovat. Jo. Tak vezmu nějaký slovo, žádný nenapadá zrovna, třeba, no tak třeba slovo myčka, jo. Myčka, jo, to je jako třeba automyčka, nebo třeba myčka na nádobí. A zkuste se ho říct teďka, jo, že jde i o ten zvuk toho slova, jak to zní myčka, jo, slyšíte to? Myčka, jo, slyšíte to? A teď pozor, jo. Zkuste říct to samé slovo myčka, ale místo m řekněte p. Jo? Zkuste si to říct. A slyšíte to hnedka? Jak jsme vyměnili vlastně jedno jediné písmeno a vznikne vlastně slovo s úplně jiným významem. Nebo veme třeba, zkusím nějaký úplně zase jiný slovo, zase třeba slovo, napadá mě třeba slovo špička. Jo, to je takový ten závin, tomu se říká maková špička. Nebo třeba, když je něco výborné, tak se říká, to je špička. Jo. A teď si řekněte to slovo špička. Jo, slyšíte to? Jaký to slovo má zvuk? A teď pozor, to je právě zase kouzlo té češtiny, jo. To všechno lze. Řekněte to samé slovo špička, ale bez toho š. Mě tohoto neuvěřitelně fascinuje. Já jsem z toho jako strašně až nesvůj. Já vlastně celý noci vlastně trávím těmahle slovníma hříčkama. To je, a zkuste, to je s každým slovem, zkuste říct nějaký slovo třeba někdo, jakýkoliv. Kýbl, někdo říká kýbl, jo. A to je, slyšíte? Kýbl, jo. To je slovo, co? A teď pozor. A to je právě ta čeština. Řekněte to samé slovo kýbl, ale místo k řekněte p. Místo i řekněte i. Místo b řekněte č. A místo l řekněte k. Jo, co nám zase vzniklo za slovo? Nebo můžeme zkusit třeba něco úplně jiného, jo? Zkusme to takovou trošku jako komplikovanější věc s tou češtinou, že si vezmeme několik úplně náhodných slov. Tak třeba vezmeme slovo třeba Sparta. Jo? První slovo Sparta, známe, to je fotbalový klub. Já trošku vysvětluji i význam těch slov, jo? Protože to je právě ta čeština, že jo? Ty významy, jo? Sparta, pak vezmeme třeba slovo tak třeba Indián, Sparta, Indián. To jsme vybrali trošku tak jako zase ten výběr slov, teď jsem jako přemýšlel trošku jako nelogicky, že jsem řekl Sparta a pak mě napadlo Indián, jo. To znají lidi třeba, kteří dělají v reklamce, když něco vymýšlejí a prostě třeba chrlí prostě z hlavy, takhle jsem teďka postupoval, jo. A to třetí slovo vymyslím, to zkusím říct zase nějak logicky, aby to šlo k tomu Indiánovi, jo. Tak třeba močopudný, jo. Musím zase postupovat opačně, že Sparta, Indián, močopudný. Čtvrtý slovo, tak dáme třeba, taky budu postupovat logicky od toho močopudný, tak třeba Jirka Krampol mě napadlo hnedka. Sparta, Indián, močopudný, Jirka Krampol a dáme ještě jedno, aby to bylo jako 5, do 5 prstů na ruce, tak třeba karanténa. Jo. A teď kouzlo češtiny. Jo. Vezmu z toho prvního slova třeba, z každého vezmu nějaký písmeno, jo. Tak třeba z toho prvního vezmu, když je to první slovo, tak vezmu třeba druhý písmeno, vezmu třeba P. Z toho druhého slova, tak tam jsme vzali druhý, tak aby to bylo jiný, tak vezmeme první, ne.
co? Takže vezmeme I, takže máme P, I, močopudný, tak teď bychom mohli vzít třetí, takže máme P, I, Č, Jirka Krampol, tak vezmeme třeba K a z toho posledního, tak třeba to, který je v tom slově nejčastěji, karanténa, tak to je A. Takže máme P, I, Č, K, A. Jo. Já těch 5 písmen. A teď si schválně řekněte to slovo, který nám z těch písmen vzniklo. A to je co? Aniž bychom se o to nějak snažili, co nám vlastně vzniklo.